byt za 19 milionů, takže dneska si na to zareagujeme. Dáme samozřejmě like a jdeme na to. Dámy a pánové, já vás vítám u videa, který jsem myslel, že nikdy točit nebudu, protože když jsem začínal na YouTube a natáčel jsem v babičky bytě v malém pokoji s low PC jedním monitorem, tak by mě nikdy nenapadlo to, že v 21 Napište do komentářů, že či jste ho vtedy koukali. Já ne. letech vám budu točit tady na YouTube video, jak jsem si koupil byt. Oši ano, teď tam právě jedeme, v dnešním videu si ho i ukážeme. Byl docela dost drahej, hlavně kvůli tomu, že je obrovský. A je v Praze. Můj hlavní cíl, když jsem vybíral byt, tak byl, aby tam byl rychlej internet. A rychlej internet tam je tam přes giga na giga, takže super. No to je hlavné, lebo keď si YouTube potrebuješ dobrou Wi-Fi na natáčanie videí. A já jsem už toto video viděl a je fakt, že je velký. V kterém jsem byl teďkon, ve kterém ještě teda budu natáčet, protože ten byt, který vám dneska ukážu, tak je to novostavba, která třeba nemá kuchyni, jo, a není vůbec vybavený, jo, jsou tam jenom koupelny, takže ještě tam budu muset trošku zamakat, budou mi tam muset nějaký lidi udělat skříně a podobné věci, takže pokud došej na tohle video kouká někdo, kdo má nějakou stavební firmu, dělá skříně, koupelny, pokoje, kuchyně, obýváky, tak mi určitě napište na e-mail, který máte dole v popisku, do spolupráce e-mail, a bylo by super si domluvit nějakou spolupráci a udělat třeba nějakou libovou kuchyň nebo libovou koupelnu, protože na tom bych nechtěl nějak extra šetřit, chtěl bych to tam mít fakt jako libový. Vzhledem k tomu, že ten byt byl fakt jako drahej, takže pokud to budu v budoucnu prodávat, tak bych chtěl, aby tam byla jako dobrá kuchyň, dobrá koupelna. Každopádně. No to je pravda, lebo takto byt za 19 milionů bys nekúpil s hnušnou kuchyňou. To je pravda. Koupit si vlastní nemovitost, byt nebo dům byl můj cíl od YouTube třeba už poslední 4 roky. Takže jsem na to makal, protože jsem si vždycky říkal, že to je jako takový nejdůležitější mít prostě jako nějaký svůj spot, nějakou svoji nemovitost. No a taky jsem uvažoval o domě, ale pak jsem si nakonec řekl, že pokud bych chtěl kupovat dům za tu stejnou cenu, jakou tady jsem teď koupil tenhle byt, tak by ten dům musel být trošku dál od Prahy, že by nebyl třeba přímo v Praze. A to už se mi úplně nelíbilo, jo, protože přece jenom bych musel dojíždět do Prahy na různé schůzky. V Praze mám... No to je pravda, ale pri dome musíš veľa pracovať so záhradou, veľa upratovania je, ale v byte toho není toľko veľa. Spoustu kámošů, takže když se jdeme zakopat do fitka, zahrát ping-pong, tak by taky na to musel dojíždět. A to jsem si říkal, kámo, je mi 21. O dům by jsem se ještě musel starat, takže nakonec koupím byt. Fakt jsem byl jako teď poslední 2 roky přesvědčený s tím, že si koupím dům, jo. Ale prostě na poslední chvíli jsem to jako docela změnil a myslím si, že to je dobrý, protože když jsem ten byt dostával, když jsem byl na předání, tak jsem si to v něm procházel a říkal jsem si, ty krás, to je obrovský, kámo, jak se jako o to budu starat. No a kdybych si pořídil dům, tak dům by byl třeba ještě 2x větší a ještě by měl obří zahradu, jo. Takže jsem rád, kámo, že jsem pořídil dům, protože to by bylo tolik starostí, ještě k tomu, kámo. No to je pravda. Já prostě jsem poměrně zaneprázdněnej, jsem poměrně línej jako na uklízení a takovéhle věci, takže si myslím, že by to v domě nedopadlo úplně nejlíp. Právě jsme dorazili k mému bytu, máme tady ovládání od garáže, protože k tomu bytu máme 2 garážové stání, takže já to podržím a už se to otvírá, dámy a pánové, takže jedeme tam. Ty místa tam jsou poměrně VIP, jako nebudu kecat, no ale mám jenom jedno auto, takže je možný, že si pořídím ještě nějaký druhý, protože chtěl bych mít nějaký takový jako sportovnější a zároveň jedno takový jako rodinný, nebo třeba na ryby, aby bylo. Aby se do toho víc vešlo a zároveň, aby mi bylo jedno, když třeba pojedeme nějakým bahnem nebo něco podobného. Ale do toho zrovna teď investovat jako nechci, protože podle mě auta jsou taková špíňácká investice. To spíš není investice, to je spíš jako zábava pro mě momentálně. Každopádně už tady máme ty 2 místa, já zaparkuju jako BMW řidič. No jak jsem říkal už, tak tady tohle je moje místo. Jo, máme tady 2 parkovací místa, které jsou větší než normální, bych řekl. No celkom veľa. Oheľa, tam by sa zmestilo aj tak 3. A tak možno 10 motoriek. Každopádně já tady asi dlouhou dobu budu parkovat takhle, protože mám jenom jedno auto, anebo možná někomu tady z baráků dovolím, aby parkoval na mém místě, pokud bych chtěl, protože jsem hodný člověk. Zdarma. Tak jo, hoši, je to nejvyšší patro, takže tam právě jedeme tady tímhle s tím punkovým výtahem zatím, jo, protože je to novostavba, takže lidi se tady ještě stěhujou, takže ty stěny jsou takovýhle. No a těším se, až vám to ukážu. Jsme tady, bohužel je tady velká ozvěna, takže já se pokusím mluvit trošku víc potichu, aby taková ozvěna nebyla. No a jdu vám to ukázat, dámy a pánové, tak pojďte za mnou, vítejte
tady v mém novém domově. Jsme v předsíni, tady není žádný okno, takže tady musíme takhle svítit. Když tady jdeme do větší předsíně, že tady je víc pokojů, tak můžete vidět, že tady fakt... No tak to vyzerá celkom jak dom. Lebo keby som sa tam že spavnul, no tak si myslím, že som v dome. Hodně pokojů. Můžeme začít rovnou tím asi nejméně zajímavým, a to je záchod. Jo, takhle vypadá záchod, ještě mám tady oddělený záchod, což jsem ještě nikdy To je klasický záchod. v žádném bytě neměl. Dokonce tady mám, že si můžu umýt i, vy víte co, funguje to tak, že to zmáčknu a je to docela cool, protože já sám to používám jako normálně, takže já to ocením. Jako další místnost, kterou bych vám mohl ukázat, tak je tady na druhé straně, to je vlastně po tom, co vyjdete těma vstupníma dveřma, tak je tady rovnou tahle místnost, do které když půjdeme, tak rovnou v téhle místnosti je tady koupelna. Tak pojďme se podívat do mé první koupelny, která vypadá takhle. Jo, je to prostě koupelna znovu. No zatiaľ to vyzerá zle, lebo nič tam nemá. Takže zatiaľ to vyzerá hrozně. V stavbě je tady sprcha, je tady záchod, ale co se mi nelíbí, prostě, že všechno v stavbách dělají, tak oni tam dělají úplně ty nejvíc low budgetové věci. To znamená, že prostě tady ten dřez, ten prostě stojí 2000, tenhle byt prostě stojí XY milionů a prostě dají sem dřez, který třeba stojí 2, jo. Takže to mi přijde takový špiňácký, takže já bych to chtěl trošičku jako upravit. Jak už jsem říkal, tak není to úplně vybavený, není to skoro vůbec vybavený, takže tady třeba chybějí světla, to se tady bude muset dodělat, není tady žádná. No za mňa to vyzerá celkom v pohode. Mne by to stačilo. Skříň, nic, je to tady prostě jenom úplně basic koupelna. No a když z téhle koupelny výjdeme, tak tady už máme první pokoj, do kterého vede takováhle mini chodba, která mě upřímně přijde úplně useless, protože já ji pravděpodobně nikdy nevyužiju, takže tenhle prostor je takový zbytečný tady, ale když projdeme, tak tady máme místnost, jo, tady hoši pravděpodobně budu mít postel a tady tohle bude ložnice, ta postel bude asi tady takhle. A co je na tomhle bytu? No trošku také divné, aby som tam dala dvere, lebo tak sa mi to tam veľmi nehodí. To nejzajímavější, tak jsou terasy, protože oni jsou dohromady dvě, obě jsou podobně velký. No a z tohohle pokoje, tak se dá jít hnedka na první terasu. A už je ta terasa, když se podíváte, tak si myslím, že je jakoby docela velká, jo. Tady je rovnou... No je extrémne veľká. Ja nemám terasu. No mám terasu, ale takú pidi. Další pokoj, který jsme se ještě neukazovali, takže z téhle terasy se dá jít ještě na další pokoj. A tahle terasa by měla mít nějakých 25 No tak, mám terasu, ale nemám balkon. metrů čtverečních. Reálně by se tady dal dát i pingpongový stůl a zahrát pingpong, ale nevím asi, jak by to líbilo mým sousedům, takže to nevím, jestli budeme dělat. Tady na terasách dokonce je i elektřina. Máme tady dokonce i vodu, takže když bych tady chtěl mít výřivku nebo grill, tak je to možný, což je super. Výhled za mě je dost v pohodě, jako já jsem s ním spokojený. Ukážeme si ještě, jak to tady vypadá, když Je pekný. Dosť. je venku tma, tak to všechno krásně svítí, tady jak jsme v Praze. Jinak, co jsem ještě neřekl, tak v každé místnosti je už i klimatizace, což je úplná bomba, kámo, fakt úplně v každé místnosti. A ja by som chcel, my nemáme, ale to je najlepšie. Kromě chodby a koupelen, tak tady je klimatizace. A to je něco, čeho já si fakt jako vážím a co si cením. Když tady vlezeme zase zpátky do téhle chodby, kde tady máme ty vstupní dveře, jak jsem říkal, tak tady je další pokoj, který už mohl být vidět z té terasy. Protože tady tohle je ten druhý pokoj, který má taky vstup na tu terasu stejnou. Můžete vidět, že tohle je ta terasa, na které jsme teď byli. Jak jsem říkal, tak tady máme zase klimatizaci, což je totální pecka. Je tady takovýhle okno, je tady topení, máme tady hromadu zásuvek, v každém pokoji dokonce je tady ta zásuvka na Ethernet, takže reálně můžu mít počítač v jakýkoliv místnosti tady, což je taky bomba a za což jsem rád. No a upřímně je tady tolik místností, že nevím, jak je úplně všechny využiju, každopádně pojďme No to je pravda. se přesunout do místnosti, která je hnedka vedle tam té místnosti. Tady tahle místnost má jenom okno a nemá vstup na žádnou terasu. Je tady ale fakt velký okno, je to trošku větší místnost než ta předešla. Zároveň tady máme i věci, co jsem dostal k tomuhle bytu, protože, hoši, To by mohlo byť tak pre hosti, možno. vy, co znáte tu věc, tak možná víte, na co je, jo, ale ještě vám to říkat nebudu. Tady máme ovladače ke klimatizacím. Jsou tady nějaké klimatizace, na které jsou potřeba tyhle ovladače. Ja viem, čo to je. Ale vy možno uvidíte, keď neviete.
To jsou vlastně ty hlasty, které tady jsou vidět. Pak tady v tomhle bytě jsou ještě dvě klimatizace, které jsou přímo zabudované ve stěnách a ty mají ovládání na zdi. Jinak já osobně jsem přemýšlel, že by se tahle zeď zbourala a udělala by se tady z těch dvou místností, co tady jsou, jedna velká místnost, jo? Protože když se podíváte na ty místnosti, tak si myslím, že by to byla bomba. Že by prostě tahle zeď tady nebyla. Ona je z cihel, takže by se dala i docela v pohodě zbourat a byla by tady jedna velká místnost a měl bych tady studio, protože já bych chtěl, aby mý studio bylo velký, fakt vymakaný. No a já si myslím, že se můžeme jít přesunout teďko na druhou koupelnu, co tady máme, která je tady. Tak pojďme se tady podívat, dámy a pánové. Vy, co jste viděli, na co je ten kybelík, který jsem měl, tak ano, je to už na saunu. V tomhle bytě byla rovnou i sauna, kterou já osobně využiju, protože teďkom poslední dobou, co chodím do fitka, tak se chodím i saunovat, protože to je dobrý pro. Ja by som to využil, tak prvý rok by som to využíval, tak každý druhý deň, ale potom už by ma to celkom omrzelo. Regeneraci, jinak tady v téhle koupelně tady máme zase vanu. V první koupelně je sprcha, v téhle je vana, takže si můžu jako vybrat, co by jsem chtěl. Je tady zase tohle klasický umyvadlo, to samé, i ta vana je taková už low budgetová, jo, poslouchejte. Ona dokonce se dá i trošku jako promáčknout a je to prostě plastový, ono to je úplně slyšet. Takže já osobně přemýšlím, že tuhle koupelnu bych předělal, aby byla lepší, protože jako chtěl bych trošičku lepší umyvadlo. Hele, že já to beru takhle, tohle umyvadlo je absolutně dostačující, jo. Ale přece když máte byt za tolik peněz, tak chcete prostě, aby ta koupelna těm penězům trošku odpovídala. A zároveň až tenhle byt budu prodávat, tak kdo by si koupil byt za XY milionů, když v něm kámo bude mít umyvadlo za 2000 korun třeba? Ja. Jo, je to takový horší pak i pro případný prodej, takže bych sem chtěl tady mít jako lepší koupelnu určitě. Tady pak je místo na pračku, což je dobrý, že jo, ale trošičku mě mrzí, že tady není samostatný místo na pračku, jo, že by to byla samostatná mini místnost, do které byste si dali pračku. A mrzí mě, že je to vedle sauny, takže já prostě budu prát a zase bude vibrovat celá sauna, takže ještě budu muset vymyslet. Každopádně tady pak máme takovýhle speciální dveře, které tady mají takovýhle sklo, protože tam je obývák a kuchyň už, takže pojďme se podívat, jak vypadá obývák, který má nějakých 30 metrů čtverečních. Toto je úplne veľké. Krása. Pekné to je. Že není úplně největší, já osobně bych chtěl trošku větší. Tady je příprava na kuchyň, takže můžete tady vidět nějaký vodoměry, nějaký kabely, já se v tom absolutně nevyznám, ale tady takhle si představuju, že bude kuchyň nějaká dobrá. Osobně bych sem chtěl dát nějaký ještě takový pult, co mají ty kuchyně, protože chtěl bych mít trošku větší kuchyň. Zároveň tady bych chtěl mít televizi. Jo, takže tady někde by měl být gauč, to ještě budu muset úplně vymyslet. Právě proto scháním nějaký designéry, který by mi pomohli s tím navrhnout tady ten byt. Takže pokud je tady někdo, kdo dělá třeba design bytů nebo místností, někdo, kdo dělá kuchyně, koupelny, osvětlení, jo, protože v tomhle bytě tak prostě nejsou žádný světla, tak mi napište na Instagram, který je dole v popisku, do spolupráce. Můžeme vymyslet buď nějakou spolupráci nebo cokoliv. Takže pište mi určitě. No, jak už jsem říkal, tak v tomhle bytě jsou nějaké klimatizace zabudované a tady to je přesně ta zabudovaná klimatizace, takhle to vypadá. A tady pak vypadá to ovládání, který máme na zdi, jo. Ještě to není sloupý, já si to ještě sloupávat nebudu, protože, jak říkám, bude se tady dělat kuchyň a spoustu dalších věcí, takže tady budou chodit různý zedníci a tak, takže to je zbytečný to sloupávat. Tady pak máme, hoši, poslední místnost tohohle bytu, což je tahle, která mě osobně se nejvíc líbí, protože je tady velký okno, je to zároveň podle mě, myslím, i největší místnost, kromě toho obýváku a Tam by som dal asi studio. a pak tady je ještě i taky krásný výhled z té druhé terasy, kterou si ještě ukážeme, dámy a pánové. No ale co se mi nelíbí, kdybych tady v této místnosti chtěl mít studio, tak ethernetový kabel je tady. Ale já osobně bych si představoval, že bych měl stůl tady takhle. Tady mi jako přijde, je krásné místo a měl bych tady úplně No hej, to vlastne aj ja tak. No, takže to nie je až také dobré. krásně dlouhý stůl a zároveň tady místo nějakou skříň, takže kdyby jsem si tam chtěl dát kamery nebo podobné věci, tak by to byla totální bomba. Tady je zase klimatizace zabudovaná nahoře s ovládáním tady. No a my se pojďme přesunout teďkon. Za mě na tu hlavní terasu, kterou já budu využívat úplně nejvíc, protože tady bude kuchyň a hoši, to bude úplně kámo libový, prostě víte co, uděláte si ke snídani něco a pak se zajdete prostě na terasu vychutnat tu snídani, což bude totální bomba. Na tuhle terasu je vstup jenom přes jedny dveře. No hoši, tahle terasa má podle mě mnohem lepší výhled než ta druhá. Každopádně, když se podíváte, tak sledujte, jak dlouhá je tahle terasa, kámo. Ona je teda užší než ta minulá, na který jsme byli, ale je prostě úplně... Tu je také obrovské, že tam aj futbal by sa dal hrať, ale keby ste vykopli okno, tak
To by si aj tako mohli zabiť. Dlouhá, kámo, a ten výhled na tu Prahu, to je úplně neuvěřitelný. Ukážeme si, jak tady vypadá ještě v noci, jinak strašně se mi líbí, jak je tady tohle velký okno na ten obývák. No a kámo, podle mě tohle je fakt jako bomba. Tady tahle terasa, tak samozřejmě má taky vodu, je tady taky elektřina, takže kdyby jsem tady chtěl cokoliv vymyslet, tak můžu. No a dokonce tady jsou i na střechu zatahovací, ale hoši, když jsem zjistil, kolik stojí zatahovací střecha, tak jsem si jako řekl, že nevím, jestli si úplně jako vydělat, jo, protože když se podíváte tady nahoru, tak tady prostě to je terasa a nahoře není žádná střecha, jo, ale vy si tady můžete udělat třeba zatahovací, ale ta stojí, kámo, nižší stovky tisíc, takže jsem si řekl, že to jako úplně nevím, takže pokud je tady někdo, kdo dělá zatahovací střechy, tak mi můžete napsat na e-mail, budu strašně moc rád, můžeme něco domluvit. A abyste viděli, jak velký ten byt je, tak už sledujte, já tady půjdu úplně dozadu, kámo, furt běžím. Nevím, jestli jsem vůbec vidět, ale takhle velký je ten byt, tady je terasa ještě, tady je pokoj, tady je koupelna, tady jsou vchodové dveře, tady je pokoj, tady je záchod, tady je další pokoj, tady je koupelna, tady je obývák, tady je pokoj a tady je ta nejlepší terasa, co v celém bytě je. Momentálně už je tma. No to je úplně obrovské. A pojďme si ukázat, jak vypadá výhled z téhle terasy v noci, jo. Počkejte, já vám ještě ukážu, jak to vypadá, když tady zasnu. Jo, když se zasne, tak jak je tady to velký okno, tak je tady úplně parádně vidět ten výhled, ale ten výhled je nejlepší, když se na tu terasu přímo vlezete, což je geologický. Joši, takhle to vypadá, jak tady krásně svítějí ty světýlka. Vždycky, když jsem třeba před 3 rokama koukal na americký youtubery, jak bydleli v takových těch penthousech, kámo, jak měl úplně výhled a v noci to tam vypadalo úplně nádherně, tak jsem se dopracoval k tomu, že mám něco podobného. Je to sice takový trošku víc loubé, že to víš, že přece jenom, protože je to v Praze, nejsem úplně centru Prahy, takže ten výhled No to je pravda. není zas tak libový, jak by mohl být, ale já jsem s tím spokojený. Napište dolů do komentáře, co si vy myslíte o tomhle bytě. Tohle je pro tohle video všechno. Dejte like, odběr a mějte se oši. Ču. OK. Keď som páčilo toto video, dáte like a odber. A